Matador MP62 Allweather Evo. Motopneumatiky zní připravena do každého počasí. Aby Matador dostal svému slibu, vybavil pneumatiku novou směsí siliky, která se skvěle přizpůsobí okolní teplotě. Prý si tak zachová svou přilnavost na rozpáleném asfaltu i na mrzlé vozovce. Unikátní šipový design spojuje ve středu běhounu všechny příčné drážky do jedné. Usnadňuje tím odvod vody a pneumatika je skvěle chráněna proti aquapleningu. Ve středu designu můžeme vidět velké množství drobných lamel. Jejich úkolem je poskytnout pneumatice perfektní přilnavost při brzdění i rozjíždění. Drobné drážky se zařezávají do povrchu pod stovkami různých úhlů a neberou ohled na sníh, štěrk, břečku ani bláto. Slovenský výrobce Matador má u našich sousedů stejně dobré jméno jako Baroun v Česku. To platí i pro novou celoroční pneumatiku Allweather Evo. Tu ocení všichni řidiči, kteří se nechtějí dvakrát ročně zdržovat při zouvání pneumatik.